Kuzmičkova na tom bude každopádně líp silově, to už teďko je zřejmý. Možná na straně Lukáše Hudlera bude ta obrovská zkušenost těch zápasů s tatami, kde opravdu jich má nepočítaně. On už s náma jezdil v roce 2012, už byl s náma na mistrovství světa v chorvatském Varaždinu. A opravdu chodí napříč všemi kategoriemi, ale... Říkám, ten přechod do té vyšší věkové kategorie bývá vždycky problém. Přece jenom on se tady může potkat i s klukama, kterým je 18. Vlastně až do 19 jsou junioři, takže tam potom vzhledem k tomu fyzickému vývoji to může být jinde. Tady vidíme, že Moldavan je hodně silovější. Moldavan asi opravdu je zkušenější. Teď tam vidíme tvrdý úder ze zadní ruky, který šel za tu rukavici. Tak, konec prvního kola. Je to na body zatím do rohu modrého, ale ještě jsou před náma dvě kola. Vidíme, že Moldavan je hodně jakoby silový, tam vidíme i na té muskulatuře, že je vyspělejší ten kluk. Navíc myslím si, že Lukášek ani nemá těch 60 kg, že vždycky chodil jako lehčí váhy. Tady vlastně nebyla vypsána váha minus 57, takže... Prakticky nic jiného nezbylo, než jít tady po 60. Tady vidíme ten zásah z té zadní. Bude si tam muset dávat pozor, ty ruce dolů, chce to mít na té hlavě, protože Moldavan vypadá hodně nebezpečně po této stránce. A... Tak uvidíme, co nám přinese druhý kolo. Hezké high-kick ze strany Lukáška. Je to už po druhý. Škoda, tam že nesedl to, ale Moldavan to kluče hodně tím boxem. Tam je vidět, že silově je na tom líp. Každopádně pro Lukáše velmi cenná zkušenost. To určitě. Si bude muset dávat jenom pozor na tu zadní od Moldavana, protože... Tam prochází, no. Opravdu to trefuje ten Mihajlo a ne, Necitajlo, omlouvám se, Viktor Necitajlo. No. Tady první počítání. Po koleno na spodek, no. Dobrý. To drsňák Lukášek. Co se tam děje? Úprava výstroje. No. Minuta do konce. Ten Moldavan má opět ty nebezpečné spotky. Pět úprava.
Máme tady závěr druhého kola. Je to pár sekund do konce, tam už se asi nic nestane. Luky to zkouší, teď ještě inkasoval jednu zadní, naštěstí nesedla úplně na plno. Tak, dvě kola za náma. I když vede Moldavan, tak si myslím, že to druhý kolo Lukáš zvládl i přes to počítání líp než to první. To rozhodně. Bracel, dvakrát mu tam vyšel high kick. Vidíme, před náma ještě třetí kolo. Zatím do rohu modrého. Tady vidíme to počítání, že tam rozhodlo to koleno, kde ho poslal Moldavan do počítání. Pozor na to koleno přední, teď tam málem přišlo znova. Zase ta zadní ruka od něj. Je fakt zkušeně nebezpečná. Počká, no. Dívej se, on tu přední má tak jako chce, dívá se, má doleno. Přehled Moldavan. Zase oprava výstroje, no, ono prostě ty chrániče na takovouhle nožičku, ono to tam nesedí, no. Ještě mu to plan dá. Teď hezky ten low kick, no, ale pěkně. Lukáš, no. Myslím si, že Moldavan teď trošku zbrklé, což je pro Lukyho dobře. Zatlačil a Moldavan měl plný ruce práce. Je vidět, že zase není až takovej suverén. Moldavan už se taky i vysypal, že to bych zase řekl, že Lukášek je na tom to fyzicky jako trošku po fyzický stránce. Taky jsem to zaznamenal. Každopádně bodově zatím bohužel do rohu modrého, ale myslím, že už se nic vážného nestane. Tady závěr odklepanej. Koukám, nám už se tady borci chystají, takže zase nějaká italská účast vidí. Jo, jo, to je to, už jsme viděli ve druhém zápase a ten půjde s Košťákem Markem, což je mistr republiky. Mm-hmm. Tak to jsem na to zvědavý. Já taky. Tak tady nakonec Lukášek obstál se ctí. Sice to prohrál na body, ale myslím si, že za tenhle ten výkon se rozhodně nemusí stydět, protože přes to počítání ten zápas nevypustil a bojoval dál a řekl bych, že v tom třetím kole mu zatopil lesky. Můžeme říct vlastně, že to je jeho premiéra v této kategorii. No, zatím chodil starší žáky. No, jasně. Takže musím si říct. Tady vlastně starší žáci nejsou, tady je to rovnou junioři, takže jdeš nebo nejdeš. Blue corner. Ale každopádně si myslím, že se nemá za co stydět, že podal velmi dobrý výkon a i přes to počítání prostě se postavil a dobojoval to. A